opakování, přímka, bod na přímce, cvičení dvě, přečteme si zadání. Správnou možnost označte křížkem. První výrok, výrok A. Přímka má začátek a konec. No s tím se mi vůbec nechce souhlasit, protože když já si takovou přímku narysuji, tak označím, Toto je přímka K, tak já jsem klidně mohl rýsovat ještě víc doprava, nebo ještě víc doleva, nebo jsem mohl jí udělat kratší. Takže nemá začátek konec. Nemá. Ne, nesouhlasím, že má. Nemá. Výrok B. Nejkratší cesta z bodu do bodu vede po přímce. Tak na no to se nejdřív podívám. Takže bod třeba bod A, bod B. Tak vezmu pravítko a propojím to přímou čárou, kterou pojmenuji a potom to bude přímka. Tak. Je to tak, takže proběhne přímka. Tak, no, trefil jsem se. No a existuje ještě něco kratšího než vzdálenost, která vede po přímce. No jakákoliv jiná čára, která nevede po přímce, je vždycky delší. Takže tady bych si dovolil souhlasit. Podívám se na řešení, svítíme zeleně. Takže, co jsem se tady naučil nebo zopakoval? Že přímka nemá žádný začátek a konec, a že je to nejkratší spojnice dvou bodů. Čili když chci něco propojit nejkratší cestou, povedu tam přímku.